Hoši, s Hutim dám 1v1 ve Fortnite, až vydělá tolik peněz, kolik já, OK? Takže Huty, jestli to je real a chci se mnou 1v1, tak až vyděláš tolik peněz, co já, tak si můžeme dát proti sobě 1v1. Co ty na to? To zní fair, ne? Já místo Fortniteu jsem vydělával prachy, bráško. Je to real? Jo, ne. Kámo, Huty, you can do better, kámo. Já si pamatuju, když Huty mu bylo 12, přijel na Fortnite turnaj ve 12 a rozbrečel se tam, protože tam nikoho neznal, kámo. Huty, kámo, já jsem na tebe byl hodnej, když tam brečel na Slovensku. Máš mu dát frienda? Doufám, že to není real, kámo, není to real, není to real, prosím. Dominiku, co to tady o mě šíří za pomluvy? To nejsou pomluvy. A co to je toto, prosím, za informace falešný? To je real, kámo! Hej, jako hele, je možné, že se tě splet nějakým jiným hráčem. Ale jestli jsi na Slovensku, když tam byla nějaká lanka, hrál s Erikem EU, tak je to real, kámo. Ne, kámo, já jsem na té lance byl a hrál jsem ale s Pekašem a byl jsem tam se svým bráchu, takže jsem se podle mě nerozbrečel, ale bylo mi 12, kámo. A rozbrečel jsem se potom, když jsem tu lanku nevyhrál, protože jsem spadl pod mapu na buk a skončil jsem druhý, to jsem se rozbrečel. Aha, tak to nebyl on. OK, že je možné, že to bylo fake info, OK, ale já jsem pocit, že to je on. Myslel jsem si to celou dobu, celých 8 let teď, nebo kdy to bylo. No nic, tak to byl možná někdo jiný, to se omlouvám, OK. Může být stará škola, když tu hru hrajeme podle mě stejně dlouho a je mladší jak já.